Čau, vítám vás u dalšího videa. Jak jste viděli v minulých dílech, tak už máme hotovou podlahu a teď se jdeme vrhnout na zateplení stěn a stropu. Ještě předtím, než stěny budeme obkládat zateplovacím materiálem, ty díly, které nejvíc rezonují a vytváří nejvíc hluku, ty odhlučníme tímto materiálem. Je to antivibrační tlumící materiál, má samolepící vrstvu a pracuje se s ním dost dobře. Stačí ho nastříhat na požadovanou velikost a nalepit na čistý povrch. Těch odhlučňovacích materiálů je na trhu dnes docela dost. My jsme si vybrali takovou střední variantu. S odhlučňováním dodávky jsme to moc nepřeháněli, ale desky lepily opravdu jen na místa, která nejvíce rezonují. Dohromady jsme na naši dodávku spotřebovali asi 7 antivibračních desek, což je něco okolo 2,5 metru čtverečních. Tak vyzkoušíme, jaký to má zvuk před nalepením. A tak to zní plech po nalepení. Tyjo, tak tady je ten rozdíl hodně znatelný. Co to asi dělá, no. Myslím, že se to nejvíc stejně odhluční tím zateplením, který tam budeme dávat. Je jasný, že čím víc bychom materiálu spotřebovali, tím lépe odhlučněná by dodávka byla. A viděl jsem i kompletně oblepené dodávky, včetně stropu a podlahy. Ale na druhou stranu, stojí to opravdu za to? Odhlučňovací desky totiž něco váží, a ne zrovna málo. 1 metr čtvereční antivibračního materiálu má zhruba 5 kg. Kdybychom tedy chtěli oblepit všechny rezonující plochy v dodávce, přidalo by to zhruba 100 až 150 kg váhy. Za druhé, tolik antivibračního materiálu by nás vyšlo asi na 15 000 korun českých. A za třetí, odhlučňující funkci bude plnit i budoucí tepelná izolace a potom i obkladový materiál. Takže to jsou ve stručnosti fakta, kterými jsme se řídili a materiál dávali jen na místa, kde si myslíme, že má doopravdy smysl. Dobrý jo? Líbí se ti to? Jakmile jsme měli hotové odhlučnění a také rozvody elektřiny, které jste mohli vidět v minulém díle, jsme se konečně pustili do zateplování. Použili jsme 3 cm tlustý extrudovaný polystyren, který nám po dlouhém přemýšlení nad tím, jaký materiál použít, vyšel jako nejlepší a nejdostupnější řešení. Vzdálenost na stropě mezi plechem a spodní hranou trámku je přesně 3 cm, tak doufám, že nám to tam bude dobře sedět. Polystyren na strop přilepíme mamutem. Potom to podepřeme, zajistíme a zafixujeme, aby to tam bylo hezky přilepený. Takhle nějak, aby zůstal zafixovaný na místě a kopíroval ten prohnutý strop, protože není úplně rovný, ale je mírně do oblouku. Tam polystyren docela drží tvar, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Takhle se aplikuje mamut. Aha, ono je to tvrdý. Šroubovákem. Máš to tvrdý? Hours later. Tak ten to tam drží i hned, myslím, že to ani nemusíme podpírat. Tak oni tam totiž píšou fixace i hned. Dáme dřívka. Mám to nějak komentovat? Jo. Takže tady máme naši konstrukci podpěrnou, která nám podpírá polystyren, aby zůstal zafixovaný do oblouku a kopíroval tak strop. A nevěříme fixaci i hned. Nesmíme zapomenout protáhnout kabely pro
trochu světla. Možností, jak zateplit dodávku, je několik a všechny mají své plusy a mínusy. My jsme se rozhodli na největší a nejrovnější plochy dodávky použít extrudovaný polystyren, který je jednoznačně nejlevnější materiál na zateplení. Důležitou vlastností extrudovaného polystyrenu je to, že nenasákává vodu. Opravdu nechcete, aby vám izolační materiál nasákl vodu v důsledku vlhkosti a kondenzace uvnitř dodávky. Taková teplná izolace by potom nefungovala a neizolovala. A taky je dost pravděpodobné, že způsobí korozi na karoserii dodávky. Tam, kam se nám nevešel 3 cm polystyren, jsme využili 2 cm polystyren, který nám zbyl ze zateplení podlahy. Růžový polystyren je 3 cm a modrý je potom 2 cm, kterým jsme překryli vyčnívající sloupky. Na zakulacené plochy dodávky použijeme však jiný materiál než polystyren, a to konkrétně tento. Jmenuje se K-Flex a používá se například na zateplení vzduchotechniky. Je to vyrobeno ze syntetického kaučuku a na jedné straně je hliníková folie, což je super, protože to zároveň funguje jako parozábrana, a z druhé strany má potom samolepící vrstvu. Je, to je měkoučky. To dáme na podlahu. Jo. Místo madračky. Jak moc to lepí? Hodně. Takhle. Aha. Au. Tak nevím, možná je polystyren lepší. Potom, co jsme K-Flexem oblepili zbývající části dodávky, tak můžeme říct, že máme zateplení skoro hotové. Ale zbývá nám ještě jedna důležitá část zateplení, a tou je parozábrana.
Před připevněním parozábrany jsme však museli udělat kotvení, které bude sloužit pro instalaci budoucího obložení a také nábytku. Parozábranou bychom si totiž znemožnili přístup ke sloupkům a trámkům, do kterých bude vše ukotveno. Ale na to všechno se podíváme zase v některém dalším videu. Tak nám nezapomeňte dát odběr, ať o nic nepřijdete. Mockrát děkujeme za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak nám určitě dejte palec nahoru a těšíme se na vás zase u dalšího videa. Víš, je to.